Lita prdelko. Tak, víte tu nového vlogu. Dneska máme čtvrtek, já už jsem doma. A je světlo. Je něco okolo 16:00. A já jsem si ještě potřebovala dneska zařídit něco na poště, takže jsem jela z práce trošku dřív. Tenhle týden jsem zatím nic natáčela, protože nebylo co. Upřímně... No čo je? Měla jsem šíleně práce a... Půjdeme ven, jo? Měla jsem šíleně práce a většinou, když jsem šla domů, tak jsem šla s Teušem na procházku. Pak jsem začala vařit a stříhala jsem vlog. Jeden večer jsme se viděli s kamarádkou po dlouhé době. A to bylo všechno. Ty jsi spinkala, viď teď? Takže dneska už máme čtvrtek, což mi přijde naprosto šílený. Vždycky přijde, že jak se to... Hele, už jdeme. Jak se to od té jako středy odhobne, tak už to pak hrozně letí a... Nevím, co bude dneska zajímavého. Teď se akorát chystáme s Toušem na procházku a... Dneska bych chtěla upít něco sladkého, protože jsem dlouho nic nepekla a... Mám tam už trošku horší banány. Takže jsem si říkala, že bych možná udělala muffiny. Protože na banánový chleba úplně nemám chuť. Takže možná udělám takový ten čokoládový chlebík a dám to akorát do muffinových formiček. A možná bych to mohla ještě pak zalít čokoládou. No, uvidíme, co ještě vymyslím. A to pro dnešek bude asi zatím všechno. Už jdeme. Ten už mi tady kňučí, že jo? Teuši, kňučíš mi tady? Fuj. Takže my jdeme na procházku a... Teušku! No. Jdeme na procházku, pak se s vámi pustím do těch muffinů a asi předtím si ještě udělám moje klasické smutíčko. Už to začíná být asi trapný, ale to je prostě hrozná dobrota a... To je už, jsi normální? Abyste spat. No, abyste spat. Je to hrozná dobrota a mám chuť na něco sladkého, takže to mi tak jako zbaví té chuti. Zatím všechno. A ty tady blbneš co? Co tady necvičuješ? Co tady necvičuješ ty? Co tady necvičuješ, Teuši? Hele, nech ty ovladače. Nech mi tu ruku, Teuši. Teuši, co mi řekneš v dnešní procházce? Koukejte na ty jabky. Kam chtěl jít? Do bahna, že jo? Takže já ho musím umýt, jenom umýt packy, koukejte na to. No a jdeme upnit ty paciny, už jdou na to. Umytej, nebo má umytý ťapky. My ho upřímně nikdy moc neumýváme celýho, protože se ta nemá a není to úplně zdravý pro pejsky, ale ještě vám ukážu svoje boty, protože to už jsme šli takovou cestou. Nečekala jsem, že tam bude až takový bláto a myslela jsem si upřímně, že z toho nevylezu a ta bota mi tam zůstane. Takže se na to připravte, protože to je opravdu jako katastrofa. Takže takhle vypadají moje válenky, jo, z dnešní procházky. Byli jsme venku asi 30 minut a je to zaostřený. Takže realita. Můžu je dneska vydrhnout večer a snad ráno budou suchý, no.
to vypadá? Bo? Dík. Takzvaně klobása pro klobásku. Té uši. Oh. Smrdí to? Kolikrát se ještě bojíme? Hodněkrát. Tak co té uši? Jo. Recenzi nám asi neřekne, viď? Jsme tebe moc hodný, podle mě, té uši. Dobrou chuť. Máme teda sobotu. A venku je hnusně, takže jdu samozřejmě se Simou na snídani. Ale chtěli jsme se jít pak ještě porejt, no, tak uvidíme, jestli nám to vyjde. Obě dvě teda máme, musím dělat ručníky, ale obě dvě máme deštníky. Ale uvidíme, no, protože tady u nás teda sice úplně moc jakoby neprší, ale co jsem koukala, tak myslím, že jdem do Vršovic nebo někam tam, tak tam má být jako 88% možnost pršení, takže... Jo, no nic, my jedeme, už jde tady, parkovala jenom a uvidíme se tam, už se hrozně těším, už mám hrozný hlad a už hrozně potřebuji kafe, takže a jedeme tady do kavárny Café Fina, myslím, že tam jsem ještě nikdy nebyla, ale koukala jsem a vypadalo to moc dobře, no nic, já jdu, protože my jedeme. Čau. Kde? Vedleš, viď? Jo. Já jsem rudá celá. V tom záběru. Jsem. To je normálně hnus tohle. Prší, sněží. A padají kroupy? Ne, to už ne. Ale prostě padá všechno a je zima. Vždycky pak, když je nějaký člověk, tak zabírám sebe jenom v krku. No nic, jdem do té kavárny. Jo, už ji vidím. Zvednu si to a myslím si to s ním na autě, no. Jak jinak. My už máme teda večer s Teušem, Honza je pořád ještě pryč, kluci vyhráli, takže to je dobře. Ani se vám podle mě neříkala, že dneska hraju fotbal, ale to hraju každý víkend, takže nic zajímavého. Ale já jsem dneska nenatáčela moc z jednoho prostého důvodu, a to z toho, že jsem natáčela, co jsem nesjedla. Takže to vyjde před tímhle videem, takže se na něj určitě běžte podívat. Hrozně mi to jídlo chutnalo a... Takže se tam jukněte určitě, až teda dokoukáte tohle video, jak jinak. Ale nedělal jsem nic zajímavého. Dost času jsem dneska strávila se Simou, s kamarádkou, se kterou jsme se neviděli podle mě asi 2 měsíce. A klasicky bylo hnusně, takže jsme se našli nakonec ani nikam projít, ale jeli jsme pak domů na čaj k nám a pokecali jsme tady u nás. Ale tak jako samozřejmě nás to nepřekvapuje. Takže doufám, že nám to brzo vyjde a že se i někde projdeme. No a jak jsem říkala, už máme večer a já nevím, co budu dělat. Asi budu stříhat tady to video, protože musí být zítra online, nebo nemusí, ale chci, aby bylo zítra online. A akorát jsem teď dojedla véču, která byla naprosto výborná. A to už tady chrní. A ještě jsem vám chtěla ukázat jednu věc, co jsem si dneska koupila v DMku. A koupila jsem si tady ten lak na nechty od Essie, jak jinak. Je to... Zaostří se ten název? No prostě, je to tady tenhle název. A je taková úplně... Sima říkala, že je taková smutíčková, ale... Mně to... Počkejte. Mně to přijde taková... No, jako jo, no taková malinovo-jahodová.
A říkala jsem si, že by byla hrozně pěkná na Valentína, který je teda příští týden. Já mám teď ten klasický svůj od Essie. Ten topless barefoot. Ale asi příští týden to vyměním tady za tenhle valentýnský, no. Takže to je jen takovej tip. A fakt je hrozně pěkňoučkej, že není ani úplně rudej, ale není takovej světlonkej, ale fakt je takovej, jak říkala Sima, no, takovej prostě smutíčkovej, taková jahoda malina, no. Máme tu opět sníh, jak jinak. Dneska tady snížilo celý den, úplně neskutečný. Já tomu jako prostě nevěřím, že zase je tady sníh a to je už toho úplně blázní, ten je úplně nadšenej. No a to by bylo pro dnešek všechno a uvidíme se zase zítra. Snad bude něco zajímavějšího na natáčení, dneska to prostě nešlo ani v tom centru, protože jsme měli deštník, který si budu muset koupit novej, protože už se mi tak jako dost otáčí. A neměla jsem velkou kabelku, takže jsem měla ten foťák jako v kapse a hrozně špatně se mi furt vyndával a zadělával. A poslední věc, měli jsme tu snídaní a byla hrozná zima, foukalo a do toho padal sníh a pršelo. U nás teda jenom padal sníh, ale v centru prostě pršelo a sněžilo dohromady. Byla nám hrozná zima na ruce, takže jsem toho moc nenatáčela. Tak my dneska máme teda sobotu, neděli. Dneska máme neděli a vyrážíme do Průhonického parku, takže já jsem totálně navlečená. Pod těma džínama mám ještě takový teplejší silonky a jedny vysoké ponožky. Tady mám ty svoje boty, jak jsem vám minule říkala a neukázovala se vám je na začátku toho, jak jsme jeli na ty hory. A pod tím mám teplý svetr lyžařský, bundu a ještě si beru čepici, rukavice a šálu, protože venku je takhle. A je tam pěkná zima, takže jdeme zase se projít a trošku ho unavit Teuše a nás taky. Pak si dáme asi něco dobrýho. Tak my se v tom Průhonickém parku a to byste normálně neřekli, jaká je tady zima. Já mám rukavice a i přesto je mi zima. Takže nějak pospícháme k autu a budeme se asi vyzvednout nějaké jídlo a uděláme si doma pořádný čajík. My už jsme z procházky doma nějakou dobu. Pěkně jsme teda vymezli, je tam fakt dneska zima, ale pak jsme si zároveň dali pizzu, já jsem Margaritu, tak ta byla výborná a vypadám nějak unaveně. Já bych si šla nejradši lehnout upřímně, ale řekla jsem si, že se dneska musím pustit do tak jako vytřídění kosmetiky. Tady to plánuju už tak 3 měsíce, až jsem nebyla schopná se odhodlat k tomu, ale už fakt musím, protože mám v tom už nepořádek a mám toho tady hrozně moc a jsou tam věci, které nepoužívám a jsou tam věci, které mám úplně zbytečně a mám v tom nepořádek. To je asi ten hlavní problém, nepořádek. Takže bych se v tom nevyznala, samozřejmě vždycky si tam něco najdu, co potřebuju, ale už to potřebuji uklidit. Mám za to chodní vlasy, tak si prosím vás toho nevšímejte, ale prostě vždycky, když si mě přijde, si dám šálu a čepici, tak se mi to tak jako zacuchá a budem dělat, že to tam není dneska, jo? Ukážu vám to, jak to vypadá? Ukážu. No, a vypadá to nějak takhle. Tady je druhá polička. Tady je třetí. Tady je takovej myšmaš všeho. A tady je zbytek, no.
takže se jdu do toho nějak pustit, vytřídit, vyčistit, narovnat zpátky, aby to dávalo nějaký smysl. Tak, mám to hotový. A tady jsem si teda utřídila žehličku, fén, kulmy, produkty, co mám navíc, třeba tady ty dva zrovna. A pak tady mám takový jako random věci. Mám tady vatu, mám tady cestovní taštičku s cestovníma produktama od La Roche, tak uvidíme, jestli ji letos použiju. Mám tu dvě kapesníky a takhle, když mám tu jelení luj navíc, mám tu tu houbičku na make-up navíc, mám tady roušky čistý navíc, nějaký vlasový produkty. Zase do toho tak často nešahám, takže uvidíme, jak dlouho mi to takhle zůstane. Sem dolů jsem dala takové věci, které úplně jakoby každodenně nepoužívám, takže tady mám nějaký náplasti, krabičku od elektronického kartáčku, tady mám teda tu gušu, protože já kdybych ji neměla v tom obale, tak ji prostě hned rozbiju, takže takhle si vždycky akorát rychle vytáhnu. Tady mám nějaký masky na obličej, samoopalovák, mýdlo. To samozřejmě používám, ale ne tady to tuhý. Tady máme takový zase random věc, kabely od všech možných věcí, od Honzy teda hlavně. A naše elektronické kartáčky, on tady má pak nějakou belginovou mast, nějaký masti, když ho něco třeba bolí. Vzadu má strojek na holení, tady má žiletky na holení a já tady jsem si to tak jako dost pouklidila, jak si můžete všimnout. A mám tady teda vaty vytýčinky, kartáč na vlasy, tu svoji Laneige masku, masku na obličej, suchý šampon, ricinový olej, tady ten Gizu Hair Oil, tady mám Sephora olejček na obličej, něco na tělo, pak tady mám náhradní tu to zubní sérum s tím aktivním uhlím, zubní nit, krém na ruce. Mám tady takhle i voňavku, protože prostě moje mamka mi vždycky říkala, že voňavka nemá být vystavovaná na denním světle, že se pak myslím, že odpařuje nebo něco, takže ji prostě mám takhle jakoby zavřenou, aby to bylo v pohodě. Ještě jeden hřeben. Tady mám ten tu klipsu, nevím, jak se to teď jmenuje. No a tady je Honzová taková cestovní taška, co nosí pokaždý, když mají zápasy nebo něco. Tady má nějaký tape, štětce, make-up. A víceméně tady to zůstalo stejný. Tady mám prostě svoje každodenní produkty, akorát jsem teda některý vypalila z obalu. Tohle vypadá líp. Tohle už vypadá hůř. Tady tohle si musím umýt a někam si je schovat. Já to vždycky používám, nebo používala jsem to na cestování a dávala jsem si do toho vlastně ty produkty, které byly zbytečně velký a nepotřebovala jsem toho zase tolik, takže tady mám prostě takhle čtyři. A tady tohle musím rozstřídit a dát to do správných pytlů. Já tady mám ještě kapesníky. Buď to byly produkty, které byly úplně prázdné, nebo to byly jenom obaly, nebo to byly produkty, které jsem fakt nepoužívala nějakou dobu a je úplně zbytečné, abych je tady měla. Třeba tady tuhle bohužel mixu, ta mi vůbec nevyhovovala na obličej. A mám ji třeba už tady rok, že kdyby vždycky náhodou mi něco došlo, tak abych se aspoň mohla něčím odličit, ale je to zbytečný, stejně jsem nikdy potom nešáhla, protože mi to vůbec nevyhovovalo. No, takže tak, ale jsem spokojená, že jsem to konečně udělala a prostě vypadá to mnohem líp. Bych já nejradši, kdyby tady bylo něco zavřeného, ale bohužel vůči tomu umyvadlu se tady nic nevejde.
Tak, dneska máme už teda úterý a... Ráda bych se nějak vyjádřila k tomu, co je venku. Ale nějak nemám slov. Protože... Jako, no je to hrozně krásný, jo. Ale je tam hrozná zima. Jakože u nás je třeba minus 8 každý ráno. Teď. A jenom včera jsem asi 20 minut odhazovala sníh z auta. Takže to bylo taky super a do práce jsem jela včera hodinu 10, protože jsme jeli 10 km v hodině, protože žádná silnice nebyla posypaná ani zarolbovaná, takže my jeli fakt všichni jako opatrně. Takhle jsem za to ráda, že jsme jeli opatrně, ale přece jenom nechcete jako jezdit do práce hodinu 10. No. Takže doufám, že dneska už to bude lepší. Z toho důvodu jsem včera nic nenatáčela, protože naspátek to bylo podobný ta cesta, tak ne, byla jsem nějaká unavená z toho ještě, tak už včera stával brzo, nějak před 6, protože tady už lidi byli akční a před 6 odhrnovali u sebe si chodníky, tím pádem vyprovokovali ostatní psy, takže tím pádem všichni psi začali štěkat, tím pádem i ty už začala štěkat. Takže jsem byla taková jako... taková nevyspala, mi přišlo, ale dneska už máme teda úterý, já se chystám klasicky do práce, dneska jsem si vzala i rolák a to by bylo z dnešního vlogu, nebo to by bylo z tohohle videa asi všechno. Já jsem se s váma chtěla teda hlavně rozloučit, protože se mi líbí, když ten vlog jakoby je takový něčím zakončený a není to jenom jakože a chtěla jsem vám ještě popřát krásného Valentýna, protože tohle video vyjde nejspíš středa čtvrtek, ještě nevím, ale Valentýn je o víkendu v neděli a nasledující vlog vyjde až zase nasledující týden, takže jsem vám chtěla popřát krásného Valentýna, dejte si něco dobrýho, objednete si něco dobrýho, pusťte si nějaký film a buďte doma, protože tady to počasí je opravdu neskutečný, jako... Hlavně ta zima. Nezapomeňte mě odebírat tady dole na YouTube, aby vám neuniklo žádné nové video a uvidíme se brzy u dalšího. Tak pa!